vítám vás, moc vás zdravím. Tak, jak už jsem avizovala, rozhodla jsem se udělat zářijové, no a nechci říct úplně predikce, spíš takové náhledy pro jednotlivá období zrození, bych to nazvala. Rozdělím vám to do samostatných videí. Určitě vám na ně udělám odkazy v popisku videa, že to vaše si najdete podle datumu narození, takže nemusíte tápat. Nechci tam úplně uvádět znamení. A ta videa dám jak na tenhle hlavní, tak na ten vedlejší kanál, kde jsem původně chtěla dávat videa jenom ty časový, které jsou vázané na určitý období. Takže ty tam budu dávat dál, ale přiznám se a rovnou to říkám, že tam mi to nevydělá ani korunu za reklamy. Takže zároveň, dokud tam nenazbíráme dostatek lidských bytostí, aby to dalo smysl a dalo se to tam na YouTubeku zapnout, tak to budu dávat vlastně duálně. Jo, bude to tady i tam. Záleží na vás. Já budu ráda, kdo stojíte jenom o výklady na určitá období, tak abyste si dali tam odběr. Určitě budete mít odkaz v popisku, takže není problém. Tak je to na vás, samozřejmě já vás nenutím, ale byla bych ráda, aby to tak bylo a jakmile tam už pak dosáhneme nějakých hodnot, který budou podporovat zpeněžení těch videí, tak tady odsud je zase, ne že stáhnu, ale budu je dávat už jenom potom tam, jo, abyste věděli, myslím si, že to všichni rozumní lidé pochopí, že si nejde úplně investovat svůj vlastní čas do něčeho, co člověk dělá absolutně zdarma. Takže vás to nic nestojí, ale pro mě je to takovýmhle způsobem rentabilní, to je to správné slovo. Takže se na to vrhneme a začneme zářím. Já udělám stejný úvod pro všechny a pak každý to video bude mít svoje vlastní povídání. Každopádně pro období září tu máme atribut anděla. Nezištná pomoc lidem v nouzi. To je dobrý, co? Jsem teď mluvila o tom, aby jsem trošku z toho nějakou korunu měla. Ono to není žádná hitparáda, abyste si nemysleli, jo, že na to mám miliony. A skřítek má zase nějaký to jednání se psem, ale je tam starší brácha, takže ten to vyřeší. Nezištná pomoc lidem v nouzi. Vypadlo nám dobře, takže to si myslím, že bude tématem. Zároveň budeme mít období Pany, takzvaně, i když tak úplně ne, ale to nevadí. A oběť. Tady nám vyvstává velký téma na tohle období. Najít rovnováhu mezi dáváním a přijímáním. A není to úplně jenom ve hmotné rovině, jde o to, kolik investujete do svého okolí. I ta nezištná pomoc by se měla nějakým způsobem člověku vracet. Byť by to byl pocit spokojenosti. Jo, ale tím, že tady je ta oběť, tak mi tam přichází právě to dilema, kdy člověk má pocit, že není dostatečně mu vraceno. Jo, úplně typický a zná to skoro každý, ale zase jo, je to jenom program na jednu stranu. Takový to, já se můžu pro všechny roztrhnout a nikdo si mě neváží a nikdo si toho necení a nikdo mi ani nepoděkuje. Jo, úplně typický pro tuhle kombinaci. Takže to si myslím, že tam bude vyladění energií v tom září. Navíc září je devítkový měsíc v devítkovém roce. Takže 9-9. A když tam přidáme pak ještě 9. září, který si myslím, že bude důležitý. Nevím proč, neptejte se, nevím to. Ale cítím to tak. 3 devítky. Je zase 9. Takže poustevník. Takže uzavírání 9 cyklů.
369 a myslím si, že to bude fičák září. Tak jenom takhle v krátkosti nahlídnem na energie a teď už se teda budeme věnovat jednotlivým obdobím a budu se těšit na vaše reakce. Mějte se krásně. Vítám tady další skupinku. Všechny, kteří se narodili 23.11. až 29.11. Já vím, že je to krátký časový úsek, ale tak to je. Tak se na to mrknem speciálně pro vás. Práce, vztahy, uvidíme, co nám vyjde první a podle toho uvidíme příběh. 10 holí obráceně, 8 mečů. Takhle hnedka stuha na začátek, jo. Jak kdybyste se z něčeho nemohli vymotat. A hlavně trošku nechcete, mi přijde. Jo, je tam nějaké přesvědčení, že to něco nemůžete pustit, že se něčeho nemůžete vzdát, že něco nemůžete nedělat. Ale opak je dost často pravdou. Máme tu královnu holí v obráceně. A eso holí v obráceně. Tady jsou zablokované energie docela intenzivně, bych řekla. Ale protože je tam špatný nastavení, bych to tak nazvala. Královna holí obráceně, to není úplně dobrá energie ve smyslu, no jak to říct, je to spíš taková zvláštní potřeba jako dominance, jo? Rozhodování, řízení, nadvlády až ale tím, že to nefunguje a vám to evidentně nefunguje. Ona ta forma tohodle může být i to, že se snažíte všem zavděčit, jo? Pozor na to, protože i tam je snaha o řízení. Ono se to nezdá, to jsou takový ty bytosti, které se o všechny starají, ale zároveň očekávají, že budou všichni vděční. Musí. Jo. Je tu 2 pohárů, takže vztah evidentně. Jenomže ta druhá část, buď jste s někým takovým ve vztahu, nebo vy jste v tom vztahu tahle bytost. Jo. Každopádně nelíbí se mi to. Řeknu to takhle rovnou na rovinu, natvrdo. Tak, je to páže holí, nová energie. Tady se může jednat i o dceru s matkou klidně. Jo, taková neochota pustit dítě do světa taky. Nebo přepečlivost o dítě na úkor sebe sama a očekávání vděku a poslušnosti. Jo, pokud si nejste úplně jistý, tak zkuste se zamyslet, jo, co tam, jak to tam máte. Protože ono takový to, tady mi to jde trošku jako takový umytání cestičky. Nemusí vždycky být prospěšný. Dost často je to spíš velmi neprospěšný pro to vyvíjející se dítě. Takže toliko ve vztazích. Na druhou stranu tady může být snaha nějakým způsobem, když to vemu z jiného úhlu, nějakým způsobem zažehnout znova jiskru, jo? Vrátit se na začátek toho vztahu, kdy tam byla vášeň, kdy to bylo báječný, skvělý, úžasný, ale touhle cestou to nepůjde. Tam bude chtít se podívat, kde se to poondalo, jo? Kde se to ve vás vzalo, nebo v tom druhém. A kam to povede. Král pentaklů obráceně. Může to být výchovou na jednu stranu. Jo, taková ta potřeba
zavděčit se. Trojka holí v obráceně, neschopnost z toho vystoupit. Tady jsou dva lidi, kteří nejsou schopní se rozhodnout, nejsou schopní z toho vystoupit. Jo, je tady žárlivost na někoho dalšího, dost možná i trojúhelník, vůbec bych se nedivila. Ale kdo? A nechci být zaujatá na jednu nebo na druhou stranu, ale vzhledem k tomu, že tu máme spoustu mužů a pouze jednu ženu, tak mám pocit, že žena tady uniká, jo, do nějakých dalších vazeb, bych to tak nazvala. Určitě je tam žádlivost, 100%, majetnickost určitá, tajemství, něco skrytého, možná tichá domácnost. Jo, a když tady se mnou nemluví, tak já jdu jinam. Páže pentaklů. Rytíř mečů. Tady je třeba o tom začít mluvit, co se mezi váma děje. Jak se kdo v tom cítí. Tady se může někdo cítit dokonce ublíženě. Jo, a dokonce klidně v obě strany. Karta milenců. Jo, tenhle vztah, který tady je, který tady popisuju, tak je potřeba vyřešit. Jakkoliv. Jakkoliv znamená v každém případě změnit. Protože evidentně už je to neúnosný. Královna mečů. Ale ta je v správné pozici. Tohle je, jak kdyby ta žena najednou si spoustu věcí uvědomila a začala uvažovat velmi racionálně. Jo, dala si dohromady, co se děje, jak se děje, začala nad tím přemýšlet. Spojila se dokonce i se svojí intuicí, protože ta tu taky je mimochodem a přijde mi to jako velmi moudré rozhodnutí, který přijde. A přijde z té strany té ženy. 9 holí v obráceně, už nemůže, no. A síla. Tohle je totiž trošku, jak se říká, když nemůžeš, tak přidej víc, jo. Když se máte pocit, že jste na dně, tak tam najdete teprve tu sílu. A tohle to mi přijde, že to je přesně to ono. Tenhle ten stav, kdy vyhodnotíte, že jako já už nemůžu, takže seberu všechny síly a vyřeším to. Je to karta smrti, uvědomění, výborně. Potřeba změny, jo, něco uzavřít, ukončit a udělat si ve věcech jasno. Ona to může být klidně jenom kapitola toho života, jo, s tím partnerem. To neznamená, že se musíte rozcházet, ale je potřeba to řešit. To, co tady mezi váma je a není. Spousta věcí nevyřčených, jo, jedete tam na nějakého autopilota, mi trošku jde. Zvláštní energie. No. A je tu eso mečů obráceně. Jo, ve spoustě věcí jste lhali sami sobě i druhým. Osm holí. Je to nabírá na intenzitě. Věci se dějí a začínají se dít. To je skvělý, protože tady přichází zaručeně řešení. Královna pentaklů obráceně. To je určitý pocit nedostatečnosti.
Jo, nemám dost, nejsem dost, 5 pohárů v obráceně, nevyhrabatelný smutek, trápení. Rytíř holí, 3 mečů. Jo. A 10 mečů. Aha, tohle vypadá, kdyby vás zklamal ten, komu jste věřili, ke komu jste si chodili pro radu, pro pomoc, pro obejmutí, pro nějakou útěchu. A tady z toho člověka, jak kdyby vylezlo, no ale já ti jako nechci domů. Jo, mně se to jako vyhovuje takhle, já jako tě nepovažuji za budoucí manželku. O velký zklamání mi tam jde a je potřeba si nalít čistého vína. Tohle je asi už hodně specifický, ale jde mi to tam, tak to musím říct. Karta světa. 7 mečů. Se musí uzavřít prostě. Jo, je čas. Jak kdyby tady jedna žena byla na 2 cestách a jednu musí uzavřít a na té druhé makat. Jo, protože snažit se na obou stranách je vyčerpávající. Dost možná to je i ten důvod. Ale tohle fakt nefunguje. Věž. No co víc si můžeme přát. Jo, tady dojde k uzavření, k odstranění jedné té vidličky té cesty. Jo, je tu žena, která jde 2 směry paralelně zároveň. A dokonce mi přijde, jak kdyby si uvědomila, co vážně chce. Jo, jak kdyby si, no, protože jí se tady rozpadají sny a iluze o tom člověku, který ho měla tady bokem, jo, kde si myslela, že najde bezpečí, útěchu, nějaký pohlazení, něco, nemusí to nutně vždycky být vysloveně sex. A tady teďko uvidí, co je zač, kdo je. Jo, že to bylo jenom příčinou, proč měla ten vztah, byla její pocit osamocení, samoty, nějakého nepochopení. A není třeba to manželství ale ukončovat, to je zajímavý. Jo, ten dlouhodobý vztah. Tady dojde k pochopení, k vyřešení, k uklidnění, k vyčištění energií mezi všemi účastníky. Já vůbec si netroufám říct, že by nutně ten manžel o tom musel vědět, ale ta žena potřebuje, jo, ona je vedená k tomu, aby měla čisto, aby měla jasno a aby měla klid. 9 pentaklů. Pro některý to je dokonce i tak, že ukončí úplně všechny vazby. Jo, takhle už to nemůžu dál. Tady nemůžu pokračovat. Tak ty blaho, ještě hvězdu tu máme, no tak to je super. Jo, 9 pentaklů s hvězdou. Tady dokonce můžou být i takový ty touhy, tak já budu radši úplně sama. A dost klidně se jí to může splnit. No. A blázen. tak to nevymyslíš. Buď může být sama s dítětem, nebo úplně sama a na nový začátky se chystat, ale to tady je, to tady vidím a poměrně intenzivně. Ty bláho, no tak to je mazec teda. Tak jo, pro ty, kterých se to týká, tak vám přeju šťastnou novou cestu, protože je vidět, že to dojdete k lidu, bych to tak nazvala. A ono je to třeba. Jo. Ukončit to, co prostě nemůže fungovat a nikdy nefungovalo tak, jak bylo žádoucí. Tak to je hezký. Vlastně je to hezký, jo? I když ta bytost evidentně tady má
takový stavy, že jí z toho není dobře. Přetížení jako blázen. Ale budete dobrý. Pracovní oblast pro to období. Pracovní oblast. Máme tu Ace Pentaklů obráceně. Dobře. 8 pohárů obráceně. Královna mečů obráceně. Hele, pozor, pozor. Tady mi přijde, že máte nějaký nápad, že byste od někud odešli, ale ono vás to nepustí, protože ještě není ten čas. Už to tady u jedních bylo, jsem to už někde viděla. Ale to, co tady vidím, je to neuvážený, je to nerozumný a nedělejte to. Ještě neodcházejte. Jo. Protože to, co tam, kde vy byste se možná chtěli nějakým způsobem umístit, bych to tak nazvala, tak tam teď není na to připravený prostor. Jo. Je tady karta síly. Karta 10 holí. A karta Esa holí. Výborně. Jo, tady něco, odkud máte furt pocit, že musíte odejít, dotáhněte to do konce, ať je to cokoliv. A pak teprve odejděte. Protože vám to dá obrovský pocit sebe, uznání. Zvládla jsem to, vydržela jsem to. Protože tady je těch 10 holí správně. Jo, je to ta poslední fáze, kdy dokončím to, dodělám to s jazykem na vestě vyplazeným, ale prostě to zvládnu a pak začnu něco nového. A dokonce, ač tady možná jste se chystali na nějakou zase novou práci, jakožto zaměstnání, tak pro někoho je tu i možnost začít podnikat. Jo, nedělejte ukvapený závěry, to mi tady jde, co se týká práce. Tu 2 pentaklů obráceně. A smrt. Je to pravda. No. Uvědomit si, že vás to rozhazuje, tahle situace. Jo, a najít v tom řád a pořádek. Je tady karta půstevníka v obráceně. Láska a mír, to je dobře. Jo, vy se potřebujete na chvíli odpojit od všeho, to je tady vidět. Jak kdybyste si měli vzít pauzu. Jo, dokončit to, co máte a nějakým způsobem se, já nechci říct, že úplně uzavřít do sebe, ale možná, já nevím, jo, pro někoho je to nepředstavitelný, ale pro tyhle konkrétní bytosti, na které tady koukám, mi přijde, že vůbec není ostuda, něco ve smyslu dát si prostě pohov. Buď jít na dovolenou, ale to mi tady úplně nejde, spíš takový to zavřu se sama se sebou, přihlásím se na pracák na 3 měsíce, prostě si udělám volno, úplný, vypnu se, naberu síly, uvědomím si, že tady to mě docela rozbilo, kde jsem byla a pak teprve, nebo byl, jo, a pak teprve začnu tvořit něco nového. Je tu 9 mečů, no. Páže holí. Můžete si tam procházet takovým tím stavem, já přece nemůžu nepracovat. Jo, to tam taky bude jako výzva, ale věřte mi, že někdy je to prostě nutný. Jo. Člověk není robot. Případně tady někdo může udělat
rozhodnutí, kdy sice někde dá výpověď, ale nebude mít sehnaného nic jiného a nebude se to úplně dařit. Jo. Takže vám stejně nic jiného, než ten, já nevím, úřad práce nebo něco takového, prostě nezbyde a budete muset. A není to špatně, tady je i docela takový ten pocit, Ježíš Maria, já a na pracáku. Jo. To si myslím, že to je tam to hlavní ústřední téma. Já a nepracovat. To nejde. No to jde. Takže pro ty z vás, kterých se to týká, je to tu hodně silný. Já se snažím ve všech výkladech vysvětlit, že vždycky načítám tu nejsilnější energii, která tam je, takže to logicky nebude sedět všem. A pro ty, kterým to nesedí, děkuju za to, že respektujete, že tohleto ty lidi potřebovali slyšet a příště to snad bude pro vás. Tady byl v minulosti nějaký desperado v práci, nějaký šéf, tyran, skoro se nechce říct. Jo. Co to je? Královna hory. Dokonce šéfová klidně. Ale velmi jako přísná, drsná, až taková teroristka. Klidio brďo. Jo, může to být muž i žena, to jako tady není to podstatný. Podstatný je ten charakter, který byl příliš vycucávající pro vás. Jo, dokonce možná někdo až jako nespravedlivý. Takový jako vytáhnout z těch zaměstnanců nebo z těch lidí všeobecně pod sebou všechno. Jo, ale i na úkor jejich vlastního zdraví tomuhle člověkovi to bylo jedno. Jo, jenom pro firmu a nazdar. Jo, velmi, velmi pragmaticky zaměřený tvor, ale spíš despoticky, než aby to bylo s respektem. A paradoxně si likviduje vlastní zaměstnance. Jo. To je zvláštní. Nespravedlnost. Uzdravit si tu křivdu, kterou jste tam zažili. To je potřeba tady. Jo, a teď konečně dopřejte si klid, odpočinek. Opravdu potřebujete to. Tam se asi úplně nedalo moc vytvářet vazby, jo, i přátelský by v tomhle zaměstnání, protože tam bylo tak strašně silný konkurenční prostředí. Tenhle ten člověk, ten tam vytvořil úplně žumpu, jo. Kdy prostě, když nejste ochotný bodnout dozad kolegu, tak nejste dost dobrý. Fuj, to je hnusný. Tak ukaž, no, pětka holí. Obráceně ještě. Jo. Hodně vám tam nebylo dobře. To je vidět tady. Tak jo, poslední karta je velekněžka obráceně. Tady se něco vyvalí evidentně. A tady je potřeba to říct nahlas. Jo. To je velekněžka sama o sobě. Když je ve správné pozici, tak nám říká ticho. Jo, takový jako něco nevyřčenýho. No ale když ji otočíme, tak buď s ní nejste ve spojení a jedete jak stroj, anebo vám říká, řekni to nahlas. Už to řekni, jo, už není čas něco tajit. 10 mečů, 7 pohárů. Výborně. Ale nevím, proč mi furt jde, dokončete to, co máte. Ať třeba nedostanete blbý hodnocení, nebo něco v tomhletom smyslu. To rozhodnutí o tom teď odejít je na vás. Udělejte správný načasování. A dejte si pak pohov a klid, odpočinek. Potřebujete to. Tak jo. Děkuji za váš čas. Uvidíme se zase na říjnových predikcích, pokud nesledujete moje ostatní výklady a chcete jenom predikce. A budu se na vás těšit. Mějte se moc krásně. Pa.